pojďme se podívat za naším kuchařem, jak dnes bude vařit. Tak, pojďme na to. Takže dobrý den, vítejte u dalších hlasů Fala Dobrot. Takže máme připravené suroviny, vajíčko, pečit, prášek do pečiva, rajčata, cibule, sůl, šunka, slanina, to je důležitý, hlavně dochutit správně, a mouka. Takže, a olej samozřejmě, a další blbosti, které tady máme okolo, to není potřebné. Teď koukejte, jak se to dělá. Takže dáme nejdřív mouku. Potom přidáme troští pár vajec. Dva prášky do pečiva, osolíme. Můžeme to teď v tuto chvíli všechno promíchat. Pokud máte malou mísu jako já, vůbec to nevadí, tak to nechte ještě chvíli stát. Potom si dáme cibuli na vrch, rajčata, nějakou tu šunku, slaninu a dáme do trouby. Trouba není předehřátá, ale to nevadí, můj dech je velice horký. Vše strčíme do trouby, pokud se vám to nevejde, nevadí. Vememe mříž a dáme níž. Klidně na šikmo, je to. Tak, pizza musí být na šikmo. Šunka, pokud se toho spadne. Nevadí. To nevadí. Šunka se vypeče i mimo. Tak, foukneme jednou. Počkáme pár vteřin. A máme hotovo. Že to vypadá stejně, je to možné, ale není vůbec tomu tak. Vysypala se cibule, asi nebyla perfektně připečená. Vůbec nevadí, pojďme ochutnat. Tak, vemte si. Velice dobré, takže z mých dobrot je to dneska vše. Dámy a pánové, vidíte, tohle je něco.